Pavel Šimáček, o něm jsem už hodněkrát mluvil, je to silný mezinárodní mistr, který reprezentuje Českou republiku, hraje spoustu, účastnil se mnoha akcí, včetně Mitropy. Bohužel má smůlu v tom, že se mu zatím nepodařilo získat velmistrovskou normu, i když k ní byl blíž, tak blízko, jak málo kdo, minimálně 5x, možná 10x. Vždycky mu to nějak uteče, zatím hrál výborně na tom turnaji, ale včerejší partie s Gretarsonem se mu nepovedla a nedostal prostor vůbec. Grandmaster Gretarson against Czech player, International Master Pavel Šimáček. This game was very nice played by one, by the white, which won quite easily with a strong opponent. And so we will go through it. Takže se podíváme na to, jak Pavlovi se, jak Pavel byl přehrát islandským velmistrem. Zahájení klasicky bílý vyměnil černopolné střelce. Určitě znáte, že vlastně problém holandské je střelec na C8. A to bílý teda okamžitě eliminoval. A vznikla pozice, kde vlastně bílý měl malinkou výhodu, kterou bez problému realizoval. So this is a white choose variation with bishop f4. It means that the game will be without too many complications, and still black has a problem with the bishop on c8. What's the problem of the Holland's defense? Takže takhle se všechno vyměnilo, partie má opravdu klidný nádech, nic se velkého neděje a pozice je skoro vyrovnaná. The position is almost equal, but still the problem of the black is the bishop on c8. This is classical example of the problem with this bishop. A tady bílý vzal, teď mohl vzít možná černý pěšcem na c, ale zase, když vezme c-čkem, tak se zase má problém s tou linií c a slabým dámským křídlem. So the problem of the taking of on cd5 is rook c1 and play square c7, still very fine advantage for white. Takže černý se rozhodl vzít tímto pěšcem věžce, jedna střelec e6, všechno vypadá dobře, ale bílý jednoduchýma prostředkama b4, ale jeho hrozba bude posléze b5, jak uvidíte. Zase získal malinkou výhodu, kterou realizoval. Tady teď černý, aby černý chce zahrát c5, ale postřelil zkrát d5, potom by to bylo ze šachem na e6. Takže proto Pavel šel krále f8. Tady udělal asi zásadní chybu. This is maybe a critical moment. The idea of black was playing c5, but white can play, take on d5 and then with, on e6 with check. So he went king f8. But he forgot about very important idea of white also, and this is b5. So he had to be careful about this, pardon, and he should play queen d7. White still better, and the game is continuing. Takže tady Pavel zahrál krále f8, což vypadá jako relativně jako logické, ale problém je, že bílý zahrá b5. To je hrozně silný tah, po kterém má bílý získá rázem velkou výhodu. Myšlenka je jednoduchá, že po vzetí na b5, po střelec d5, nemůže černý hrát dost dobře věž d8, protože bílý vezme a má dvě figurky za věž, dvě věžky za dámu a nemyslím si, že by měl nějaké velké šance na záchranu. Ono je, ty dvě věžky společně s tím pěšcem e5 jsou hrozně moc, vzhledem ještě ke slabému postavení černého krále, ty šance jsou jednoznačně na straně bílého. So I think this was the moment that after b5, in this position after rook d8, still the white has a big advantage, and I think it will be very hard for black to keep it, because the rooks are on the open files. Also the king, black king is weak. Also white has a pawn e5, which can use, he will use him for the attack of the king, to the king. Takže tady bílý vzal. A po věžce 8 přišlo dáma B1, bílý atakuje pěšce B5 a taky chce zebrat na E6 věž D6, ta pozice je velmi těžká a tady nám vznikla dámská koncovka a tady přišla poslední chyba, this is the last mistake of black. In this position he played queen E8 and after queen C7 I'm sure that
I believe that the position of black is lost. Why? The reason is activity, is passivity of the black pieces. King is passive and queen is passive. I will show you the possibility what black should play. King f7, check. And here, if white wants to make a progress, he has to play e6. And he will got the pawn, but the problem is that the black queen is very active. Black has three post pawns. Still, white black square, black king is weak, of course, so advantage is for sure on the white has advantage, but still he can make a draw whenever he wants. But I'm sure that after queen e6, that it will be very hard for white to win this game, because also white king is weak. This is, I think it was the only chance, because here after queen e8, he played queen c7, and now we will see that black queen is very, very passive. And here I don't see the way how to make a draw, because after h3, very good move, you see the idea of black to make a draw. He is making space for a king, and here just the pawn a6 is coming into the game. He cannot go to f8, for example, just normal moves because of e6. And after this, e6 is also immediately lost.